Rok se s rokem sešel a máme tu zase leden. Já bych vám chtěl jménem celé redakce Metrobusu popřát v roce 2023 jenom to nejlepší, hodně dopravních zážitků a pokud možno někoho jiného než svobodu v čele magistrátu. Ale teď už se nezdržujme a pojďme se podívat na rychlý přehled zpráv. Když jste v pondělí nastoupili do tramvaje, asi jste zaregistrovali jednu sice neviditelnou, ale o to více slyšitelnou změnu. Zastávky totiž po téměř 30 letech nehlásila Dagmar Hazdrová, nýbrž Jan Vondráček. Známý herec a daber zvítězil se ziskem 62% z 200 000 hlasů v loňské soutěži na nový hlas pražské integrované dopravy. Jan Vondráček bude Dagmar Hazdrovou střídat ve třech vlnách. Od pondělí jej můžeme slyšet v tramvajích, v průběhu jara lze očekávat jeho nasazení na městských autobusových linkách a jako poslední přijdou na řadu příměstské autobusy. Celkově má Jan Vondráček nahrát na 10,5 tisíce hlášení. Drážní inspekce dokončila vyšetřování mimořádné události v Kralupech nad Vltavou, která v srpnu 2021 zastavila provoz na koridorové trati z Prahy do Děčína. Za vykolejení nákladního vlaku ČD Cargo mohla jak Správa železnic, tak dopravce. Drážní inspekce při vyšetřování zjistila mimo jiné i systémový problém v oblasti údržby výhybek. K nehodě došlo 4. srpna 2021 ve 4 hodiny a 59 minut. Nákladní vlak PN 62310 vykolejil třemi vozy na Vjezdovém z Hlaví od Prahy. Celková škoda přesáhla 2 miliony korun a na několik hodin byl zastaven provoz. Ke špatnému stavu výhybky podle vyšetřování přispělo neodborně provedené obroušení jazyka výhybky při opravných pracích, které probíhaly v nedostatečném klidu při plném provozu. České dráhy začaly nabízet ve svém e-shopu a v aplikaci Můj vlak jízdenky integrované dopravy Plzeňského kraje. Cestující jednoduše vyhledá své spojení a aplikace mu nabídne jízdenku kraje i dopravce. A pozor, tato novinka se týká i autobusových spojů. Můžete si tedy ku příkladu koupit jízdenku z libovolné železniční stanice v Moravskoslezském kraji na jakoukoliv autobusovou zastávku v Plzeňském kraji a aplikace Můj vlak vám nabídne na jedno kliknutí kombinovanou jízdenku. V posledních dnech, týdnech a měsících je po Praze instalováno nevídané množství digitálních odjezdových panelů. O předražených na výstupech z metra jsme již mluvili, ale nyní naleznete i nové standardizované, odpovídající novému vzhledu přístřešku na mnoha zastávkách povrchové dopravy, včetně například terminálu Černý most. Ministerstvo dopravy v rámci novely zákona o pozemních komunikacích zpřísní pokuty za špatné parkování, které brání průjezdu MHD. Zatímco nyní může špatně parkující motorista, který svým autem například znemožní průjezd tramvaji, dostat nejvýše 2000 pokutu, nově bude maximální výše na 10 000. Snad si tedy řidiči budou při parkování dávat větší pozor, nebo nejlépe v centru vůbec parkovat nebudou. České dráhy vypsaly soutěž na dodávku až 47 nových regionálních elektrických jednotek. Odhadovaná cena zakázky je 8,4 miliardy korun, nicméně cena nebude jediným kritériem, které má v tendru rozhodovat. Dopravce například zohlední i náklady na provoz. Jedná se o další z řady zakázek na obnovu vozového parku, v rámci kterých dráhy schání na 200 nových vlaků. Minibaristé Českých drah začaly postupně pracovat s novými přístroji na prodej občerstvení. Staré terminály evidence tržeb jsou pomalu nahrazovány novými, menšími, rychlejšími a výrazně lehčími přístroji, se kterými se minibaristům výrazně lépe pracuje a stíhají obsloužit více cestujících. Přístroje mají dokonce dlouho očekávaný platební terminál, což zpříjemní nákupy občerstvení a zjednoduší práci při obsluze zahraničních klientů. Tento víkend nás čeká první letošní výluka na metru C přes stanici Florence. Do akce se tedy dostanou linky XC a 36 a spolu s nimi tramvajový pahýl na hlavním nádraží. Jak už je zvykem, během prvních 6 týdnů v roce je opět z důvodu nižší poptávky zaveden poloprázdninový provoz. Prodlouženy jsou tedy intervaly tramvají a většiny páteřních autobusových linek. Začátek roku je jinak celkem klidný. A na závěr naše téměř už pravidelná rubrika Modrá guma dne. 31. prosince opět neznámý pachatel již po čtvrté přerušil provoz na trati mezi Mostem a Moldavou v Krušných horách. Tentokrát opět pomocí naházení kamenů na trať. Na rozdíl od minule se však nerosty na kolejích objevily až o něco později.
Při první jízdě byla trať celá volná. Na místě nasadila policie kvůli pachovým stopám i psovody. Podle dopravce Railway Capital byl vůz jen lehce poškozen. A s touto jindy bombou, ale v tomto případě v podstatě rutinou, se dneska loučíme. Mějte se krásně a za 2 týdny tady budeme zas. Ahoj!